Ahoj, dneska tady video, ve kterém si zatančíme, ukážeme vám, jak umíme tančit. Takže jdeme na video, my tady zapneme hudbičku. Asi úplně budeme ladit, že? Takže my vám teďka stopneme. Ano, takže já jdu ladit a to stopneme. Už jsme naladili!
Tak to je všecko. Pro dnešní video by to bylo všecko. Ahoj. Ahoj.